Čus, jsem Švedejka a dneska už Švedejko se z dalšího Minecraftu s Vitou. Čau. Dneska tu máme po delší době zase nějakou tu minihru. Dneska si zahráme minihru Spot It, což je v podstatě minihra, ve který budeme já nebo Vita schovávat jeden blok na jedný určitý mapě a ten druhej to bude muset najít, ten rozdíl. A já jsem celkem zvědavý, jak na tom budeme oba dva, protože já jsem v hledání rozdílu velmi opravdu špatnej, takže očekávám, že Vita to dneska jako vyhraje na celý čáře, takže uvidíme, jak to dopadne. Jak seš na tom ty dobře? Já jsem na to úplně nejhůř třeba. Takže jako nevidím to úplně nadějně, ale dobrý, můžeme to zkusit. Uvidíme, jak to dopadne, lidi, pokud byste chtěli něco podobného zase někdy jindy, tak určitě hoďte like, anebo když tě třeba pro nějaký další videjko s Vitou, tak samozřejmě taky ten like můžete hodit. A jinak Vito, můžeš si vybrat na začátek samozřejmě nějakou mapu. Máme tady asi 8 map, co jsem tak jako viděl, takže si můžeš nějakou jednu z nich vybrat. A vlastně každá mapa by měla mít úplně totálně jiný bloky, který můžeš vlastně tam nějak jako schovávat. Takže chceš nejdřív schovávat nebo chceš nacházet ty bloky? Já chci nejdřív nacházet. Dobře, tak. A okej, tak běž do spotera, já jdu do difference a jdem to zapnout. Takže jdem se to vrhnout, jdeme to teda vytovit nějak tady pořádně, jak to říct, no zatopit. Já ani nevím, jak ta mapa normálně vypadá, jak to zjistím, když jako to je docela náročný. Ty to vlastně teďku nezjistíš, protože ty máš jakoby tam jak to udělaný, tak jako aby si jako si chviličku počkal, ale za chviličku budeš mít asi, myslím, že 20 sekund na to, aby si mohl projít teda tu mapu a vlastně zjistit, jestli to teda to má být nebo nemá být a no a pak to uvidíš, no, uvidíme. Schválně, já to pravím tlačítkem potvrdím a můžeš se jít na to kouknout. No, vlastně tak to jako... je dobrý, že máš vždycky aspoň napsaný, jaký přesně blok to je. Aha, rozumím. Teda nebo takhle nevím, jestli si to tam už to tam jako napsalo. Asi podle už to tam napsalo, že v chatu, ne? Jaký jako blok to jako vlastně je, ne? Spruce sleeves. Jo. A to je který? Co to je vlastně? To jsou listy, takový jo. Tmavý. A já teďko na tebe můžu hezky koukat. No, tak to jako, kolik mám pokusů? 3. OK, tak to bude hodně... Myslím, že to bude totálně jako random, jako jednoduchý, dobře, takže ještě 2. Ne! No tak to vůbec, tohle jako vůbec, tohle nevím jak zvládnu, tohle vypadá podezřela. Ne! Je to tam, OK. Hele, bylo to na baráku, ale bylo to zrovna teda jako daný v bodě, kde jsem si teda zrovna říkal, že to je úplně totálně jako očividný, jo. No. Dobře, pojďme na to samý, schválně, a teď zkus schválně najít, nebo něco schovat ty, jo, nějaký blok. Protože pro tebe to bude teďko jednodušší, jo, zase jako nemůžeš to dát, no můžeš to dát samozřejmě na to samý místo, byla by velká sranda, kdybys to dal úplně na to samý místo jako já. Protože já vím, že to tam nemá co dělat, že? Takže uvidíme. OK, ty dáváš úplně to samý, jo? Fajn. Spruce leaves, dobře. Ještě nějaký fakt jako 10 sekund, jo, to je fakt jako hrozně rychlý, to jako nemáš ani šanci si jako nějaké jako rádně prohlídnout. A navíc jako bylo to celkem rychlý, jako rychle to celkem schovat, takže já očekávám, že to bude fakt někde na začátku. Můžu zkusit. 3 pokusy, fajn. Kámo, já nevím, už jsem to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Není, zvlášť teda ty listy, počkej. Ne, já nevím, tak to je jasný, ne. Že ne. Ne, počkej, no. Mně přijde, jestli to nebude někde tady. Počkej. Byl jsi strašně blízko. Ne, počkej, ty jsi to vyhrál. Já se teďko taky říkám, že jo? Tak to jsi vyhrál. Ty jsi fakt trefil ten jeden blok. Jenom prostě no. Random jsem si říkal, že když si to náhodou nejde tady v tom rohu, prostě už jsem nevěděl. Ne, ale jo, dobré. Dobře. Počkej, tak ty jsi zase, máme tam nether mapu. Jo, dal jsi nether. Okej. Okay, že já půjdu, okej. Okay. Kámo, tak to seš v hýždě, to ne, já nechci hledat potom. Ne, no počkej, tak. Hej, já třeba jako nevím, kam ti to třeba schovat z toho důvodu, že já si myslím, že kamkoliv to schovám, tak ty vůbec vědět nebudeš. Ne. Já se bojím. Okay. Počkej, fajn, jak to dám třeba sem. Okej, okay, no tak to vůbec. Co to je? Glowstone, jo? To jako... Ta reakce vždycky suprová. Tak to GG, no asi tohle jako vůbec. Třeba jo, nikdy nevíš. Pak si třeba tam jeden ten blok bude prostě jako zavazet, jo, nikdy nevíš, jako prostě. Myslím, že to nebylo někde nahoře, někde úplně mimo. OK, tak jdeme to. Ne. Dobře. Já si to nepamatuju, sakra. To je, ne. Tady podle mě to by mělo být full, tady by to mělo být dobrý. Tohle vypadá, no dobře. Počkej, já ani nevím, že můžeš jít nahoru. Aha, takže tady ne, jo, říkáš. Ne, tam to ti rovnou řeknu, že ne, tam ani nevím, že jsem mohl jít. Jesus, jeden jediný, kámo, teďko. Jeden jediný. A je hodně vidět, nebo? No není, ale jako chodíš furt kolem něj trošku, jako no. Takže někde tady. Furt kolem něj, takhle to řeknu jednoduše, no. Já mám ještě jako radu. Jeden pokus, no. Yes! Co? Ne! Já jsem prostě chtěl dát aspoň nějakou menší radu, aby to nebylo tak těžký, protože fakt to bylo strašně těžký. Takovou random, mohl jsem kolik
jakýkoliv z těch glowstoneů kliknout, z těch pěti, co tam bylo. Já si, okay. Teďko, teď jsem fakt to zvědavý, protože teď to bude hodně špatný. To bude špatný, pojď. Teď pak jako hodně štěstí, no, tohle bude... Já jsem hodně zvědavý, co dáš jako za blok, protože tam byl nether quartz, glowstone a joha. Mhm, tak jo, tak fajn, no tak tohle to bude fakt těžký. Počkej, takže kvarci máme tady, jsou tři, tady, jo, jasně, to je teplný, tady jsou čtyři, tamhle jsou čtyři, kámo, tady jsou tři, jakhle vystoupí. Aha, okej, okay, jsou ještě tady dole. Jaj, no dobře no, tak počkej, tak jako díky tomu, že jsem si teďko to tak nějak počítal, tak jako nevím no, podle mě to jako nedám. Tady toto to není. Dej to zkus. Tři, tady plný, dej to tenhle. No, zkus to. Ne. Kurňa, nekus. Tak... Oh, já ho vidím! Ne, počkej, já jsem něco dal jinýho! To bych už došel, počkejte. No to, že to dá. Jo! Ne, to fakt! Kámo, prostě, opět přesně takový ten blok, který ti tam trčí, protože víš, že tam má být ta mezera. To byl prostě on. Okay. Ok, a to se, tady jsem si zrovna fakt věřil, jako. Dobře, cave? Zkusíme caveku, uvidíme. Jo, já jdu sem teda tentokrát. No tak jako řeknu to jednoduše, to všechno šedivý, jako. Co ti mám povídat? Tohle, to... no, jako ryb, jako, no. Jako ryb pro mě, nebo? No tak jako v nedru to bylo všechno červený. A tady to všechno šedivý, tak to jako v podstatě na stejno vyjde. A já můžu jediný co použít takový jako cobble, coal a iron. Aha, a no tak to je úžasný. To jsou prostě takový ty bloky, které jako no, no, fajn, já to zkusím jo. Nebo ne, to nedám. Jak to mám zrušit, nevíš? Já nevím. Ty tak přesně, tak bys to měl jako trn na očích, tak to ne. Protože tam, kam jsem to chtěl dát, tak tam to evidentně jako placenout nejde. Ok, tak hej, já to zkusím, tak tohle je na prd, já nemůžu placovat bloky kam, jako když já u toho nejsem. Tak já to tam placenout nemůžu, tak to je docela nas na prd. Jasně no. Ok, uděláme to ti to jednodušší, schválně, hledej iron block, jo, uvidíme, jak tohoto dopadne. Já myslím, že tohoto by mi, možná by tam mohl najít, jo, ale těžko říct, protože, ne, já nebudu říct říkat. Dobře, tak iron je, těch tady moc není, právě. Že teoreticky snad tohle by mohlo vyjít. No, dobře. Nice. Pojďme to zkusit. Tady rozhodně rozdíl žádný nebyl. A ne? Nevadí. O, tady je nějaký navíc, to vím. A je to tenhle. Yes. Já jsem spolehal na to, že ty tam nahoru nepůjdeš. Já jsem právě nejříšel nahoru, když jsem si to kontroloval. Sakra, tak je to hrozná škoda. Já jsem právě spolehal na to, že vy tam nahoru nepůjde, takže byste to prostě mohl, no, tak nevadí, no. Dobře. Mám taky... Kdyby se mi kam hodil, no, to je... No, já mám taky dojem, že by teda jasný spíš kobl. To si piješ, že dám kobl. To je jasný, protože tam úplně ale... dopadně se ztratí. Jo, ten doufám, že by se mohl ztratit teoreticky. Já doufám, že ne, kámo, prosím, prostě ne. Tej esko, jasně, já vůbec nevím, ne. Hele, tohle to bude pro mě jako asi oříšek, protože já vůbec třeba teď nevím, kam bych se jako asi měl koukat. A kam on si by se jako, on se může skládat úplně kdekoliv prostě ten kobl. No tak to bude špatný tohle. Aha, tady je to teď reálně ani sám nevím, kam jsem ho dal. Jestli mám být upřímnej. Hej, já vůbec třeba nevím. Ne, já nevím, já se kouknu schválně. Tady je takový divná díra. Tady asi předpokládám, že to nedá, to by bylo fakt jako hodně očividný. Tam byly tři, to vím. Ne, hej, já nemám páru. Maximálně napadne. Ne! Ne! Že ne! To byl random klik. Ne! Že ne, to jsi neudělal. To byl random klip, tak já nevím třeba tohle. Ne, to ne prostě. Jaký mám sakra štěstí tohle, co to je? Dobře, máme tady market, tohle je takový malinká tady, jak to říct, no prostě takový ten farmářský trh, který najdeš někdekoliv, někde na nějakým větším plácku. A já asi možná vím, kam bych mohl něco placenout, ale těžko říct, jestli se tam teda dá. Jo. Dá se tam, nice. Tak teďko uvidíme, jak se ti podaří najít seno pořádný. Seno. Jo. A můj bože. Kupka se, ne slámy, sena, co, no chápem se. Rozumím. Okej, okay, hele, no tak tohle jako good luck, no to teda fakt jako. A já si pár zase na jednu stranu říkám, že to by mohlo být celkem easy, když to máš jako v podstatě jako kolem sebe všechno. Když si to vlastně zapamatuješ, jak to vypadá, to je jako easy, ne? Jako jo, ale já pamatováky to já úplně nejedu. Ne. Okej, okay, dobrý zatím si vedu dobře. Ty krása.
Ne. Už si do... Ne. Yes. Víš, kde to bylo? Tam ne. Pod tím, tam přesně pod tím domečkem, jak jsi tam byl, tak pod tím tam byla taková malá děura, a přesně do toho jsem to dal. Ach jo. OK, tak teď jsem zvědavý na tebe. Tohle minihra fakt není pro mě. Hele, uvidíme. Uvidíme, třeba se to ještě otočí. Já nevím, tam jsou ještě nějaký jiný mapy, že jo? Takže těžko říct, jako třeba některý budou hrát v tvůj prospěch, že jo? Tohle, jako... Tady je to o dost náročnější ten blok někam dát prostě, aby to mělo hlavu a patu, no. Já ani nevím, co bylo to další. To byl melon? Pumpkin, OK. Pumpkin. Takže já budu hledat asi kolem pumpkinu, předpokládám. Takže tady jsou takhle tři. Víc jich asi tady jako nemusím hledat. Dobře, tady raz, dva, další tři. A víc jich tady není, jo? Takže šest pumpkinů si tady mám. Jo. Yeah. Dobře, no, OK. Takže jakýkoliv pumpkin někde jinde, tady jsou čtyři by to. Tady byly, nejsou? Tady byly... Tam byly celou obu? Ne, tady byly tři, kávo. Já to vím. Tady byly tři. Jenže víc se probral, tři pokusy, já jsem tady čtyři. To zkus. OK, takže toho to ne. Kámo, ne, já to na ní typoval, počkej. Ne. Tak teď už si taky stejný. Ne, tady vím, že byly tři. Takže to je jeden z těch dvou, je to 50 na 50. Jo, to už nevyslíš, že tohle. To nevymyslíš tohle. Jak je to možný? Já nevím. To je taky někdo. Kámo, já nevím, jaký z nich prostě tak něco sebral. Fajn. Dobře. End. Jo. End. To bude vtipný tohle. OK. Difference. Fuu. Magenta, purpurovej blok, anebo obsidian. No. Tak jakože nechci nic říkat. Kdybych ti dal obsidian, tak budu na tebe fakt jako hnusný, protože to tady vidět nebude. Takže já obsidian fakt dávat nebudu. Abych to nějak jako tady jako nějak vyřešil, ale purpurový, no tak to ne. To je očividný, hned ne. Co zvědavej na tohle? I když uvidíme. Teď jsem na to fakt zvědavej. Jestli ten... purpur blok? Prosím tě, takový ten fialový s tím jakoby pluskem na sobě, jakoby, když to tak vezme, že je rozdělený jakoby na čtyři části. Ten blok, jo, a to je ten velký, jo, jakoby. Jo, prostě je takový ten z nédru, to, sorry, z endu. Rozumím. Vlastně v těch okay. Fortresích v tom městě vlastně se dá najít, že jo? Jasně. Jo, tak jo, jdeme to. Ten tady byl. Už má taky napočítaný, co? Jo, mírně. Tady ten taky byl, myslím, tady ten taky byl 100%. Cí kráso, to bude někde schovaný, si myslím. Jako uvidíme, no. I když I'm not sure, no. Jinak mám na mysli tenhle ten blok, jo? By the way. Okay. Tenhle ten blok mám na mysli. Aha, já bych hledal tyhle ty kněž... Ne! Dobře, ne. Tak si tipni prostě nějakej, jo. No moc jich tady není, takže tím pádem by tohle to mohlo být nějak... Ne? Nebo sakra. Nebo jsem tě prostě jako jenom takhle chtěl... Jo! Yes! Yes! To bylo sakra, hodně no, to bylo, jako bylo to random, no, ale tak jako dobře, no, jako, jenom kvůli tomu, že jsem, teda mi to vypomohlo, dobře, ale ne, dobře, našel jsi to je hlavní. Tak jo, a teď já jo. Jo, teď jsem na tebe zvědavý, já už to pevím, to bude obsidian, ale klidně ho tam hoď. Já si ho tam klidně hodím, mám. Oh, no, jo. Dobře, takže obsidiany. Tohle by mohlo být teoreticky trošku náročnější pro tebe, si myslím. Mhm, no tak kámo, no to, no ne, tohle bude hodně špatný, tady jsou tři, no tak ty kráso. Fajn, no, tak jako jestli kam to nedám. No, hej, třeba jako vůbec nevím. Počkej. Hele, nechci říkat, ale co tady ten blok? Tady myslíš tenhletan? Zkus to? Ne. Tak ne, no. Ty jsi neslyšel to moji ironii v tom hlase? To ti to fakt jako nedošlo, že to nemůže být on? Já jsem si říkal, ale taky na jednu stranu... Ne, dobře, nic. Hele, jako je to tu teda trošičku jako těžší, no. Tohle to už jako, no. Teď už jako přestává být sranda, jako já jsem se s tím obsidianem dělal jako srandu, no. Ale, tak taky ne. Tady ten blok to na 100% nebude, protože prostě jinak se nahoru nedostaneš, takže to taky nic. Tak myslím, že jsem se jako vyhrál, jako já vůbec nevím. Jeden pokus, tak pojď, už to několikrát prokázal. Já ti to teda teďka nepřeju, já už bych chtěl docela vyhrát, ale rozumíme si. Já ti chápu, no. To je fakt špatný. Ne, já nevím, nevím, prostě random. Jej. Nevím, kde to bylo. U toho druhého bloku, jak si proklikával, tak zbylo se hned vedla. On byl pod tím plotem. Úplně přesně, tam byla díra jak svině. To si jak srandu. Ne, fakt, jako úplně nejvíc blízko. Boha, OK, mám tady ještě poslední dvě mapy, planiny, anebo underwater, co bys z toho chtěl? Já bych chtěl underwater, to zní dobře. Právě, já říkám, že to by to mohlo jako znít trošičku, počkej, to underwater. Jo, takhle, jasně, chápu, já jsem si říkal, to že je underwater. O, dobře, je tady teda modrá terakota, oranžová terakota a pak je žlutá. No tak okay. Je to je celkem jako jednoduchý, já nevím, jako, no tak teď jsem fakt jako
pozor, jestli tohle kámo nenajdeš, tak už fakt nevím, tohle je tak jednoduchá mapa, tohle fakt ne, jo. Zkusím, hej, já to zkusím nad sem, uvidíme, těžko říct, jo. Ale že by to bylo úplně nejjednodušší, oranžová terakota, jo. Jo. Že by to bylo úplně, a to je ta taková ta tmavší do žlutá, viď, asi. Hele, no, myslím, že jo, nevím, teďko ti řeknu. Já trošku ty Minecraft barvy jako moc nezvládám, jakoby, nebo je to pro mě trošku náročnější, ale a teď to na oranž terakota, tak to bude tohleto. A teď to vytovo oko, hele, ona to není oranžová, to je zelená. No, je to tahleta, že jo, to ten blok hledám. Ta co je nahoře. Ta co je nahoře. Úplně jakoby vpravo nahoře. Tohleto, jo. Jo, ten tmavší. Tak ne. Počkej, ukáž to? Ty kráso, no. Teď jako fakt jsem zvědavý, jako jak tohleto najdeš, no. Jako, že by to bylo nějak extra jednoduchý, bych fakt jako neřekl, jo, ale. Tak má to být jenom tamhle ta oranžová, jako si vem. Počkej, tahle oranžová. Ne, ta co byla nad tím, to jsem si první jako vzal, že jo. A je tady ještě někde taková podobná, protože já ji nevidím. No, tahleta, že jo, třeba. Jako prostě ta, jako. Tahleta, ale to je obyčejná terakota? No jako, jo, ale vlastně teď se to nevyjmenuje jako orange terakota, no, jako nevím, jaj, no. No tak to, fuha. Prostě taková no, tak, tahleta, no. Tak tohle vůbec, jako. Yes! Co? Jak si to si že to byl zase random blok. Bylo to random strašně. Si dáš legraci. Já se to vykašlu. A já, že to tam prostě ještě tak placenul, aby to vypadalo, jako že prostě ten korál se tam jako tak zatručil prostě a ono prostě. Ne. Já to nebudu zdržovat, největší smysl mi to dává sundat, tak jo. Dobře, modrá, tak to je ta fialová, že jo, taková ta fialovější. Oni ty barvy jsou v Minecraftu strašně pomíchaný, je to taková ta fialovější, no, ne modrá. Proto já trochu jako nechápu, jak to tady mají napsaný a jak to vlastně ve finále funguje, jestli tohle to je modrá, tak já jsem asi Ježíš, protože nevím. Dobře. Já v tom reálně vidím prostě fialovou, nevím. Já jsem to taky vidím jako fialovou, no. Nevím, no. Kámo, tak jestli já to najdu, tak já nevím. No, asi. Ale počkej. Co? Ne, já jsem zničil ten blok nahoře. Jak jsem se ale trefil. Ne. Dobře, no tak jako kvůli mý chybě, tak já jako mám jenom jeden blok možnost, jo. Aha, jo, tak. Mluvíme o těch blokách. Počkej, neříkej mi, že jsem to celou dobu šel po jiným. Já jsem tě nesledoval, ale jestli jsi šel úplně po tý fialový, tak to ne, to byla ta taková ta vyblitější fialová. Ne, jak to máš vy, když ti to neřeknou? Kdyby ti to aspoň dali do inventáře, jak to má vypadat aspoň. Ne, asi. To bylo skvělý. A já, že prostě jsme se celou dobu bavili o fialový, tak hledám fialovou. Ale ona je jakoby fialová, akorát taková blbá fialová, já nevím, jak to vysvětlil. No nevadí, ale no, stane se, tak či tak lidi, já doufám, že se vám nejako líbilo, pokud děláte like. A hele, je vidět, že ani jeden z nás prostě v tom nemá nějaký extra velký skill. A no, těžko říct prostě, no, prostě, a mě každý jeden prostě vidí ty barvy třeba i úplně jinak, no, takže asi tak. Hele, uvidíme se někdy příště u dalšího videa a zatím se běhejte. Čus. Čau.